Jakmile přestalo mrznout, což bylo asi před 2 týdny, tak se udělalo hezky a začali jsme čistit bazény, vypustili jsme je po zimě, vyvapkovali jsme je. Teď nás čeká chemická úprava toho nerezu a čištění propachování technologií, čištění akumulačních jímek a ve finále budeme potom napouštět. Jsou hotové napuštěné bazény, jsou vyčištěné, jsou plné vody, jsou připraveny na sezónu a teď už vlastně probíhají pouze finální práce, to znamená dočištění ještě posledních ploch kolem bazénu a stále probíhá technická úprava bazénku pro nejmenší, který se teď obkládá a ještě se bude spárovat. My bychom měli být tento týden připraveni, uvidíme, jestli nás ještě něco nepřekvapí, ale určitě bychom chtěli kolem poloviny května otevírat.